Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude recenze na Tiger 8, československý střední tank v linii na TVPčko, a to na stroj TVP VTU. Je to teda osmička, následovník té 34 stovky a minimálně na PC vodku je tohleto braný jako velmi špatný tank, jako jedno z nejhorších těch 38 medek, a hodně lidí bylo zvědavých, jestli bude tomu tak i v Blitzu, jestli i v Blitzu bude ten tank vlastně jako naprosto zbytečný. Takhle. Jsou tu lidi, kteří vám i teďka řeknou, že je ten tank jako úplně zbytečný. Já si to úplně nemyslím, já si myslím, že ten tank určitě má svý využití, když vám trošku padají štěstí na mapy, což je docela bohužel klíčový faktor tady u tohohle stroje, za chvilku si vysvětlíme proč. Tak se s ním dá velmi, velmi pěkně nastřílet. Tak jo, nějak si shrneme vlastně, co ten tank umí statisticky. Takže, začneme asi dělem. Topový dělo, 105mm, konický dělo, velmi zajímavý dělo, hodně pěknou pene, 225 AP, 285 CR-ko, 310, 260 alfa. Pěkný hečka, 60 pen, 420 alfa, to znamená, že vykřičníky hečkový jsou za 525, což opravdu zabolí. A když to štěstí máte, jako fakt ty rány od vás bolí. Bohužel teda nemáte DPM, nabíte 8,5 vteřiny, takže nemáte ani 2200 DPM, což není úplně dobrý. Máte docela fakt slušnou přesnost, když to dělo necháte dotáhnout, což ale to dotažení trošku problém, 4 vteřiny, a vidíte, že tam mám obě vybavení na aim time a stejně mi to bohužel prostě nestačí, abych doměřil nějak rychle. Aim time tam jsou prostě 4 vteřiny. A gun deprese je bohužel jenom 6 stupňů. A to je přesně to, nebo kde jsem se u toho pozastavoval, že záleží na mapě, protože na některých mapách prostě... Nebo takhle, vy jste metko, který má, nebo takhle, máte maximálku 60, 22 koní na tunu, to znamená, jste docela slušně pohyblivý, jste obrovský, takže na to je potřeba si dávat pozor a nemáte moc pancíře, o pancíře se pobavíme za chvilku. A vy, když máte takhle prostě obrovský tank, bez gun deprese, tak na některých mapách a na některých pozicích, abyste si dali damage, tak si musíte vjet hrozně moc, což je prostě kombinace, která tomuhle stroji hrozně nesvědčí. To, že chybí deprese, to znamená, hodně vám to znepříjemňuje hraní s tím, tím tankem. Oproti panteře, je to třeba, nevím, podobně krabicodní jako ta pantera, oproti projetu, to je prostě mnohem větší. A ten armor overall víceméně takřka nemáte. Já jsem si tady dovolil otevřít na Blitz hangáru armor profil tohoto tanku a malinko se na to podíváme. Takže tadyhle tenhle ten přední plát má 90mm, efektivně cca 100, tady je weak spot v tomhletom tadyhle v tomhletom průzoru je weak spot, takže o tom je dobrý vědět. Tady ten naulovaný upper plate, 60mm, ale je tam pěkný úhel, takže takhle to je nějak 120, spodní plato stejný. Co tady s tím tankem se dá docela dělat, je úhlování takhle toho předku. Když na vás nepřítel najede, tak vy se můžete snažit jako přeúhlovat tenhle ten plát, jak když se mercasíte, a kolikrát vás tam nepřítel fakt bounce. Jinak, ale pokud ten vrchní plát neuhlujete, tak to není úplně jako dobrý s tím pancířem. Ta věž má 95, dokáže někdy něco bouncnout ten mantlet, ale to je tak nějak všechno, docela velká kopulka, no a tadyhle na boku to je prostě bída a bolest, tady to jde spad héčkama, takže to rozhodně na to je potřeba se dát pozor. Takže tohle pancíř tohohle tanku víceméně v podstatě jakoby neexistuje. Je to velmi těžký tank na hraní, díky tomu, že nemáte armor, a no, ukážeme si potom gameplay v nějakých naživo zahraných hrách. Nemám bohužel žádný replay, který by vám ukázal, takže si tu dáme nějaký naživo zahraný hry. Jak už jsem říkal, co se týče mobility, jste takový trošku
míň pohyblivý, spíš pomalejší metko, ale máte tu maximálku 60, to znamená, že když se rozjedete, tak už drandíte. Co se týče vybavení, tak mám tady nabiják děla, samozřejmě prostě na reload, jak už jsem říkal, oba spotřebáky na aim time. Obranný systém, protože tenhle ten tank dostává do boku docela munici a dozadu motor a je to takový nepříjemný, tak tady mám ten obranný systém. Montáž na HPčka samozřejmě, nástroje, optiku, akcelerátor a doručení doplňků. Co se zásob týče, mám tady guláš. Dropnul jsem smažák a hodil jsem tam ochranu vzadu právě kvůli té munici, která docela bývá problém tady u toho tanku. A pak tu mám velký benzín samozřejmě na trošku pohyblivosti. Co se munice týče, máte 50 ammo setup, takže si s tím můžete hrát víceméně jak chcete. Já mám 25, 19, 6. Mám tam 6 těch héček, protože ty héčka, jak jsem říkal, mají docela pěknou alfu, 420, 60 pene, takže se s nima dá nadělat docela paseka. Dobrý, tak jo. Já se teda tady přepnu na iPadovou scénu. A zahrajeme si nějaký naživo komentovaný bitvy, teda s VTUčkem. Tak, jsme v garáži, máme tady připravený VTUčko. Zatím, já s tím tankem nemám skoro nic nahráno, mám na něm 7 bitev. Pěkný vienraj, docela pěkný průměrný damage, takže to pokusíme úplně nepokazit. Tak jdeme na to. Dáme takový tři naživo zahraný bitvy, by mohly být podle mě v pohodě. Tak dostali jsme rovnou hnedka doly. Enemy stop krajčeta v raketkách. Ti pojedou určitě na to. Ti pojedou určitě na hill. Takže já bych tady mohl zkusit nástřel, jinak docela pěkný matchmaking. Doly jsou jedna z těch map, který tomuhle tanku paradoxně docela svědčí. Doufám, že si ukážeme, proč si to myslím. Protože je to přesně kvůli tomu dělu. Díky té alfě a díky té přesnosti jste schopni trfat weak spoty třeba přes ridgeline kopce. Tak a prostě máte alfu. Takže tady můžu dát hnedka hezký nástřel. Zapnu si adrenalin. Neviděl jsem tu nikoho dalšího. Hele, jeden raketák už celá umřel, což je super. A já tady teďka můžu beztrestně ládovat tohle leva do boku. Oni si mě vůbec nevšímají, což je super. Bohužel nám teda umřelo, proč je to? A tenhle leva se mě furt nevšímá, tak já to využiju. Teďka se mě všímat začnou a bude to bolet. Bohužel jsem baltul ten gold. Ty goldy jsou na tomhle tanku fakt skvělý. Těch 285 pene je na osmičkový metko opravdu hodně velký nadprůměr. Já si myslím, že to je nejvíc gold pene ze všech těch 3 osmičkových medek dosud ve hře. Když tak mě opravíte určitě v komentářích. Tak a vidíte, že díky té alfě tam ten damage docela rychle skáče. Tady budu možná trošku stragovat přes tu depresi, hele, ten levé vystřelil, takže já se staknu, super. Ne, mám nový gold. Dopnu toho léva. No, co tu ještě máme? Máme tady raketku, kterou nevidím. Máme tady chiméru, kterou taky nevidím. Ale máme tady centa, který ho vidím. Au. Jsem teda bouncnul, no. To nebylo úplně vončo. A já teď musím backnout, protože se nepřítel vrací. Ten kopec a prohráváme. My prohráváme. Ale máme ATčko. ATčko strong, ATčko má DPMko. ATčko má skoro 4000 DPMko. Což je super, super fakt. A mohlo by nás tady docela podržet ještě. No, já se teďka asi nechám tadyhle kluky bojovat. A počkám si tady na toho modela. Dám mu vstupní ránu. Nebo taky nedám. To zamrzí tohleto, no. Mohl by mě bouncnout, zkusím uhlovat ten vrchní plát, bohužel teda. Kluče na mě probil. Já mám takový nepříjemný pocit, že tato bitva bude proherní. A můj pocit nepříjemný, bohužel, asi bude opravdu naplněn, protože našemu týmu se nějak nepovedlo vůbec nikde zahrát. Ale to se hold nedá nic dělat. Pěštěřka už to bude mít rychle za sebou, ale bylo tady vidět, jako takhle,
naprosto upřímně, tenhle ten tank je jenom o tom děle. Nemá vůbec nic jiného. Tenhle tank nemá absolutně nic jiného. Mimo ty maximálky. Dělá maximálka, to je všechno. Je to takovej docela nezajímavý tank, oproti té sedmičce, která je na ten svůj tier fakt zajímavá tou alfou, oproti šestce, která je zajímavá zásobníkem, oproti devíce a desíce, který jsou zajímavý hlavně zásobníkem a celkově prostě tím, jak prostě kombinací těch vlastností, tak tenhle ten stroj je z té linie rozhodně takový jako nejvíc takový prostě nemastnej, neslaný. Jakože je rozhodně těžké na hraní, což je nutno podotknout, ale to jsou v podstatě všechny tanky v této linii, dá se říct, a od týru 8 a vyš to platí obzvlášť, s tím, že devítka a desítka, hlavně teda desítka, tak je rozhodně nejtěžší desítkový metko na hraní, ne-li jedna z nejtěžších desítek na hraní vůbec, protože management toho zásobníku je docela obtížný, ale o tom až ve videu s TVPčkem. Teďka tady máme Normandy. Máme opět tu apáckou četu, tentokrát v enemy. Tak v mým týmu moc kluci nezazářili, i když já taky moc ne, co si budem. Doufám, že to tady bude lepší. No, já tady zkusím prostě se postavit na mid. Uvidíme, se tu najdem. Je tu škodovka. Tý se docela bojím, upřímně. Ještě ho bouncnu. To je docela unlucky, ale škodovka dostala teda jako docela bídu. No, já pojedu tady s tou panterou pomoct. Tak. Tady škoda tohle failhéčka. Ale možná se mi podaří vyžrat kill, takže aspoň něco. Tak. S75 je nahoře. Tyjo, raketa to objíždí takhle. OK, zajímavý pleje, zajímavý pleje. No, nevíme, kde je Borsek a tady je přesně problém, že já nemůžu hrát tady na této pozici, protože mi chybí to sklopení toho dělat, že těch 6 stupňů je fakt málo. 6 stupňů deprese v skutku není mnoho. Zkusím sníknout ráno do TT. Rakety, bohužel jsem teda dostal tady od té škodovky. Což není úplně dobrý. Ani na tu škodovku nemůžu, že bych ji vrátil ráno. Ale můžu jak tygra. Vykřičníček 388, jakož tomu je klasika u děl z Alfu 310. Tak, jak Tiger vystřelený, takže teďka mám jedinečnou příležitost mu dát ránu. A S75, koukám, že asi útok a drop dolů. S75 dropuje, takže já mu dám takhle ránu a teďka to budu furt hrát na to, že mám prostě Alfu, to znamená, že peekaboo taktika, podobná strategie hraní jako z T34 jedničkou, doufal jsem, že mi tuhle ránu nedá, ale to bylo naivní si myslet, že ne. Tradovat prostě, máte alfu, máte větší alfu než, doufám si říct, většina medek na tom týru, takže ideálně vždycky hrát v nějakém houfu se spojencema, jsem měl štěstí tady. Tak. Bejt ten podpůrnej, nebejt ten, do kterého je stříleno, který schytává ten damage, ale spíš se tak jako motat kolem nepřátel, vždycky počkat, když nepřítel vystřelí. Potom dát ránu za 300, se štěstím 300 pade, zajet, přebít si a takhle to opakovat. A takhle by nějak měl vypadat gameplay tady s tímhletím TVPčkem. Tak druhá hra, opět to nebyla teda žádná sláva. Koukneme se na výsledku, tabulku. No, bylo tam 19 damage, takže asi docela v pohodě, takovej lehčí podprůměr. Dáme jí ještě třetí hru, chtělo by to nějakou fakt docela pěknou hru na videjko. Zatím se mi to teda moc nedaří v těch recenzích na ty československý tanky, ty hezký hry na videjka. Ale to nevadí. Hold ne vždy se zadaří. No, mají dvě metka, jenom jedno. A jelikož já rozhodně nebudu chtít hrát pušť sám, tak pojedu normálně s našima heavinama do města. Díky tomu, že já mám tu alfu, tak já to můžu do těch heaven tradovat. Přesně jak jsem o tom mluvil teďka ke konci té minulé bitvy. A asi nějak takhle bude vypadat gameplay tady té hry. Tak. Teoreticky tady můžu být agresivní.
Klidně nechám toho tygra jet. To mě teďka nějak netrápí. Hele, hele, Falcon. Takže jedna. A přesně, tohle to je, o čem jsem mluvil. Jsem v nějakém houfu tanků. Nejsem ten hlavní cíl. A to je ideální, jak krásně letím tankem. Bohužel, ta akce X tam trošku komplikuje situaci. Protože akce X vždycky komplikuje situaci. Škoda týhle tý rány. Tak přebiju si, zkusím si ještě ukrást nějakou ránu do toho Challengera, třeba se to povede. Bohužel nepovede. Dělo klame. A to jsem přesnost tohohle děla v garáži vychválil až někam do nebes. Zatím teda dílo moc nedržíš. Tak jsem tě vychválil a ty mi nefunguješ. No každopádně. Můžu tady začít tradovat do té akce X, akorát akce X teda je fakt jako nepříjemný tank, no. Bohužel na nepřítel docela agresivně pušnul záda. A my s tím zatím nemůžeme tak nějak nic dělat. Ještě bouncím tu akci X. To je unlucky. No já se teďka pokusím asi nějak jako ujet co nejdál, protože to vypadá, jako by nás měl pušnout i tady. Já ještě nechci umřít rozhodně. Počkám se na to projeto, který prostě pojede. Nekouká kolem sebe a jede. Jede si po novém tanku. Tady krásně vidět ten fokus. Haha, dáme si ránu do nového tanku. Tak. No, a já mám takový hodně nepříjemný pocit, že tohle to může být ještě prohra. Dám si ještě ránu? Nedám. To bylo unlucky. Já jsem, neopravil jsem si tu munici, což byla jedna chyba. Ale tady se to dá svést na fokus. Nevím. Ti naši to možná ještě vyhrajou. Annihilator teďka dal zásobník za 700. Ale přece jenom mají akci X. A akce X, jak jistě víme, ještě si vyjedu do rány, je jeden z nejlepších osmičkových prémiáků. A s akci X se dají zahrát úplný nesmysly. Tady je zpětka, teďka se musí pokusit zabít tu akci X. Ideálně ho rollnout, nebouncnout. Zaměř si v klidu. Low rollne ho. To je docela škoda. Protože teďka akce X na adrenalin úplně rozpáře tu její zpětku. Nice. Pěkně. Že by tato bitva ještě měla vítězného konce? Je dost možný, že jo? Že se to kluci neprodají. Ten tygrý teďka nadjede. Tak, puc. Bohužel vedle. No. Chce se nám to dokoukávat? Nebo ne? Oni se s ním teďka budou honit tady do Aleluja. Tak. Tygr má druhou šanci. Tygr proměňuje. Ta moje věž tady, jak se točila? Jak se točí? Proč se ta věž točí? No, každopádně. Vrátíme se k pronásledování T-34 stovky. A J5 se rozjíždí. Tady teoreticky by mohla jít na soustřel. Ten tygr, když promění, a ta J5 taky. Tak, jenomže J5 nepromění. A tygr taky neproměňuje. Tak, honění v poušti, na to už koukat nebudem, to byly do konce té bitvy. Já mám takový nepříjemný pocit, že to týpek zaremizuje. Tak jo, takže tady to by bylo teda v kostce. TVP, VTU, obecně nemastný neslaný tank, snažte se hrát na alfu, snažte se využívat té alfy, doměřujte s tím dělem, protože pokud nebudete doměřovat, tak vám to dělo nebude trfovat, ale Je to takový asi nutný zlo, který musíte přetrpět v té linii na tu, respektive na tu devítku. Protože ta devítka je potom vysvobození a Škodovka T-50, což je tank, na který se podíváme v příštím videu, je pravděpodobně nejlepší tank jako tier to tier z té linie. Na svůj tier je ta devítka pravděpodobně nejlepší. Já vím, že jsem na Tech 3 linii streamu první den říkal, že nejlepší tier to tier bude to TVPčko, ale po nějakých třeba 40 bitvách se Škodovkou si myslím, že tohle to je ten nejlepší tank z celý té linie, takže se rozhodně máte na co těšit. Tak jo, já moc krát děkuju, že jste shlídli tady tohleto video, a bylo to dokonce vítězství, výborně. Tak
bohužel jsem se nepředvedl, hold. Aspoň tady máte tu teorii o tom tanku, když se ta praxe nepovedla. Já teda moc krát děkuju za slídnutí tohoto videa, doufám, že vám tady to video nějak pomohlo. Určitě mi napište do komentářů, co si o VTUčku myslíte, případně jestli jsem vám dal nějaký rady tipy, jestli jste si tohoto videa něco odnesli. Nezapomeňte dát like tady na tohleto video, chci moc krát poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu. V popisu videa najdete odkaz na podporu, na členství, pokud mě chcete podpořit, dopředu moc děkuji. Taky na komunitní Instagram a Discord, kam se doporučuji joinout, ať nepřijdete o žádné videa, streamy, ani nic dalšího. Tak jo, mě nezbývá nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat a uvidíme se u dalšího videa na tu devítku. Mějte se a ahoj.